Maja, to jsou naše, ne? Maja. Rovni na půl, neběhej tam. Ano, jeden doprava. Jo, jo. Dobré, Radek. Maso, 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 s ním, ale! Sám. Super, maso, perfekt. Pomož mu, pod ní. Dobře, maso za tebou. Zara,
Rozstání mu, rozstání. Lukáš, stojí za bukem! Tady jsou mohle tady, ne? Zakonč! Jo! Jo! Ten zelený? Ten velký, ten obří pytel. Tady to? Jeden. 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 Jeden.